Při příležitosti státního svátku Čínské lidové republiky mi dovolte, abych jménem europarlamentní skupiny přátelství EU Čína popřál vaší zemi a všem jejím občanům jenom to nejlepší a poblahopřál vám ke státnímu svátku. Čína je dnes důležitou geopolitickou mocností. Je to druhá největší ekonomika světa a spolu s Evropskou unií vede dlouhotrvající konstruktivní strategický dialog. Čína a Evropská unie spolu sdílejí globální spoluzodpovědnost v celé řadě oblastí, ať už jde o světový obchod, ochranu klimatu nebo stabilitu světové ekonomiky. Můžeme spolupracovat v celé řadě oblastí. Samozřejmě to neznamená, že na vše budeme mít stejné názory. Určitě se budeme v řadě věcí lišit, ale nemůžeme a nesmíme se k sobě otáčet zády nebo se vzájemně izolovat. Evropská unie a všechny její členské země, včetně České republiky, stojí o konstruktivní, otevřenou, pragmatickou a realistickou komunikaci s Čínou. A já jako předseda skupiny přátelství vás chci ujistit, že budu vždy hledat pozitivní témata a vždy budu hledat to, co nás vzájemně spojuje. Dovolte mi ještě jednou vám popřát všechno nejlepší ke státnímu svátku, mnoho úspěchů a i v této nelehké době, kdy čelíme pandemii koronaviru, vám chci popřát mnoho zdraví a to, abyste dbali o svou vlastní bezpečnost.